si vzal drátek, pak jsem si vzal menší krabičku a víčko od Petky a tady jsem to dal, aby mi ten drátek nevykluzoval. No a pak jsem musel ještě tady přelepit, tady, aby se ten drátek nehybal, protože když jsem s tím točil, tak pokaždý šel na tu jednu stranu. No a pak jsem si vzal dva míčky a ty jsem napíhl na ty drátky.